English 20 mě pomáhá hlavně v té výslovnosti a v tom, jak mám ty věci a slova říkat, protože je vidím lidi, jak je vyslovujou a dokážu jednoduše artikulovat. English 20 je jednoduchý ovládat a jednoduše se člověk dostane pomocí těch ovládačů a ovládání toho programu dovnitř do toho děje. A to vlastně tím se člověk učí. 20 minut s takovýmhle programem je dostatečně dost času na to, aby se člověk naučil. Když se to bude dělat opakovaně, když se člověk učí 20 minut každý den, tak si myslím, že do roka může umět. English 20, bomba. Jednoduše se naučím anglicky za pár týdnů. English 20 si myslím, že je pro všechny. Nezáleží na tom, v jakém rozdílu věku a v jakém prostředí jsou, ale každý se může naučit. Ten program je jednoduchý pochopit. English 20 si myslím, že je pro všechny věkové kategorie, ale mě třeba napadlo pro moji mámu, protože ona je ve starším věku a je těžší pro starší lidi se učit angličtinu. Tak pro ní by si myslím, by to bylo nejjednodušší. Já si myslím, můj osobní názor na English 20 je dostupný, rychle se člověk naučí a je to nejjednodušší způsob, jak se naučit anglicky a nevyhazovat peníze a naučit se to sám.